My jsme výrobci léčivých látek. Anglicky se tomu říká Active Pharmaceutical Ingredients. Ty léčivé látky ještě vyrábíme zejména generika. My musíme ke stejné látce se dostat jiným způsobem, než je zapatentovaný, protože naši zákazníky, ty farmaceutické firmy, které vyrábějí konečné lékové formy, nechtějí mít nějaké problémy s originátory, takže dávají přednost, aby ten postup, který my použijeme na výrobu té samé účinné látky, aby byla syntetizována jiným způsobem. Takže je to zajímavá hra, jo? Náročná hra, není to kopírování prach obyčejné, jak se říká, ale má to původ v tom, že prostě vás to nutí, aby se dostala k té látce jiným způsobem. To, na co jsem byl, jsem pyšný, že jsme se dostali velmi rychle na americký trh. Jsme takzvaně FDA approved, čili abychom mohli dodávat na americký trh, musíte získat povolení amerického federálního úřadu pro potraviny a léčiva, zkráceně FDA. A to, ta pravidla jsou jasná a tvrdá. Teď se vlastně loučím s podnikáním. Musím být soudný, že už je ve svém věku nemohu řídit už takovou skupinu firem, ale přitom jsem chtěl mít záruku to, co se nám podařilo vybudovat, že bude pokračovat.